Kdybychom sestavovali momentální žebříček nejobsazovanějších hereček v současnosti, zcela jistě by byla na přední příčce. Má dramatický i komediální talent. Ne nedarmo je držitelkou České lova a momentálně ji můžeme vidět ve druhé řadě seriálu Osada. Prý se těší na to, až ji bude 50. Proč? <laughs> I na to mi snad face to face odpoví můj dnešní host, herečka Jana Plotková. Jano, krásný den. Dobrý den. Ale krásná mladá dáma se těší na to, až jí bude 50. Tak to mi vysvětlete, protože řada hereček a zpěvaček se toho děsí a ano, pak si ubírají věk raději. No, je, já nevím samozřejmě, jak budou reagovat v 50, ale zatím mám takový pocit, že ten život jak jako roste, jak se to zkušenost má všecko rozšiřuje. Tak, a, tak, jak mi je dobře teď, tak si dokážu představit, že v té 50 zase budu o něco, o něco chytřejší, zkušenější, tak vlastně se na to těším, no, co to přinese. Já mám pocit, že vás takhle pozoruje jako i na těch akcích nebo, nebo ve filmu v televizi, vy se vlastně neměníte, vy jako vždycky přijete a jste furt stejná, že vlastně. No. <laughs> už tam nějaké, už tam nějaké změny, změny jsou, ale jo, tak zatím, zatím asi, asi všeobecně, zatím všeobecně asi vypadám takřka pořád stejně. Ale zase na druhou stranu, když se třeba podívám na staré filmy, které jsou třeba deset let starý, tak já to vidím, že tam ta změna je. Není to spíš vidnější sebekritika? může být, ale tak samozřejmě třeba film Protektor, že jo? tak tam, no, když se podívám na, na svůj obličej, nemluvím teď o tmavých vlasech, které jsem tam měla, ale tak mám pocit, že ta fyziognomie je úplně jiná. Děláte proto něco, abyste vypadala stále takhle skvěle, nebo jsou to geny? Rozhodně to jsou geny, po mamince, která teď oslavila 70. narozeniny hmm. a, a samozřejmě je to i, i nějaká péče a taky asi nějaký dobrý vnitřní pocit. Takže pracujete s tím, aby všechno bylo dohromady a souznělo to. Jo. Takhle vytížená herečka, jak může fungovat, aby se dobře cítila? Co, co je taková jako rada? No, <laughs> nevím, jestli je to rada, ale tak mě rozhodně funguje vždycky to něčím vyvážit. Když je hodně práce, tak si vždycky najít aspoň ten volný čas na to se někde projít, něco si přečíst, zalíst do aby to vlastně nebylo jenom obalenou, tou prací. Takže snažím se to takhle vyvažovat a všeobecně mě funguje příroda. Vy cvičíte hodně, sportujete? No, to bych zase tak úplně ne. neřekla. <laughs> Asi od podstaty jsem trošku líný člověk, vždycky jsem spíš spolíhala na to, že ta moje fyziognomie těla má nějaký dobrý základ a taky si myslím, že tím, že jsem v mládí v celku sportovala nebo tancovala, mm -hmm. takže ten základ svalový tam je. Takže pokud mám pocit, že už to není ono, tak si zacvičím a po pár, po pár hodinách už zase cítím, jako že už to je dobrý, tak zase přestanu. Zase se dostanu do bodu, kdy už zase říkám si, tak pojď cvičit. Vybíjíte energii tímto způsobem, nebo vím, že máte chalupu v Krkonoších, tak teď se rekonstruuje a buduje a zařizuje. Tak i to je ten relax a ten to fyzično? Je, určitě. Jo, je. Já potom strašně dobře spím. Jo? No. Tak na čerstvém vzduchu. Právě, tam ticho, je tam čerstvý vzduch, teď večer uh, pořád slyšíme cvrčky, tak je to strašně uh, takový... Um, takový uvolňující, relaxační a mě ta práce tam jako nevadí vůbec. Já jsem právě často slýchávala, že když si pořídíme chalupu, tak budeme z toho na nervy, že vždycky budeme muset posekat nebo to, ale tak když nemáme energii na to sekat trávu, tak prostě je neposekáme, no tak je posekáme třeba příště. Může to pak dát víc práce, to ano, ale zase na druhou stranu můžeme si pořád dovolit relaxovat i pracovat. Jste chtěla být od raného mládí herečkou, že jo? Věděla jste, co chcete zhruba? Hmm. Mě na tom docela baví to, že vlastně to není úplně moje rozhodnutí. <laughs> Jak to? <laughs> no, ne, protože já jsem začala asi ve 12 chodit výčině do místního K klubu, k Martinu hmm. Zajíčkovi do dramatického kroužku. A tam jsme začali spolu zkoušet, hrát si A potom mě Martin říká, nechci, nechceš to zkusit na konzervatoř. Tak já nevím, tak můžeme to zkusit. A, ale furt jsem to nějak jako nepokládala, že by herectví byla moje, moje cesta. No, ale já jsem pak dělala příjmačky nějak ve 13. na konzervatoř a dostala jsem se do druhého kola, což skýtalo, já nevím, nějakých de, 29 lidí. Dále už jsem se nedostala prý kvůli tomu, že mě bylo teprve 13, nevím, a protože většinou brali 15-16 lety, mm -hmm. lety a přece jenom tady v tom věku asi měli pravdu. Ten psychologický rozptyl je docela veliký. Takže mě nevzali a já jsem šla pak na gimpl, a tak jsem si říkala: Tak já teď no, tak zkusím se tak lehce připravovat na, na čtvrták, abych vlastně dělala přijímačky na demo, na jamu. Takže jsem, dá se říct, to už jsem se pak intenzivně tomu věnovala, že jsem chodila na zpěv, dala jsem si rok kytary, abych měla nějaký základ. Pak jsem, já nevím, učila jsem se noty a, a tak, a chodila jsem neustále do toho dramaťáku zkoušet. No, tak jsem se vlastně takhle nějak asi už nenápadně cíleně připravovala na zkoušky a vyšlo to na jemu do Brna. No, tak asi takhle to nějak jako vzniklo. Ale právě nemám ten dojem, že bych jako od malička říkala doma, chci být herečka. A, a byl ten baví. komediant, takový ten malý ne. Ne, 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 prostě, ne vůbec, vůbec. Komedie nebo drama, co je vám blížší? Já potřebuju oboje. Oboje, mm. vyvážit to. Mm. Když se jenom v komedii, tak už mě to drama chybí a naopak, takže když se to takhle střídá, tak je to ideální stav. A je to. Jak ve filmu, v televizi, tak i v divadle? Nebo ano, jo, jo? To ano, stejný, jo, prostě jedno kde. No, ano. Když si vzpomenu na seriál Černé vdovy, který nedávno vlastně byla druhá série, mm -hmm. tak to byl přesně takový zvláštní formát, protože tam jste byli za pěkné mrchy <laughs> s kolegyněmi. A lidi to ale bavilo, protože tři ženský, každá jiná. Jak jsem točil tenhle seriál? No, moc dobře, protože mít uh, po boku Luci a Jitku, to je zážitek sám o sobě. Já jsem za to hrozně ráda, protože mám dojem, že jsme si sedli, že nám to mezi sebou fungovala ta chemie. Plus samozřejmě s ostatními herce, herečkami, s Rádkem Bajgarem, co by režisérem i s tím štábem, takže celé to natáčení se neslo uh, přesně v tom duchu, který potom diváci měli možnost vidět uh, na televizní obrazovce. No to bylo, to bylo velmi zábavné. Myslím, to bylo velmi dramatický, jako tajemný a, a někdy brutální, ale... Jo, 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 tak samozřejmě je to taková nadsázka. No <laughs> Doufám, jestli... že si to nikdo nevzal úplně k srdci. A přece jenom Češe zvlášť rádi spojují filmovou postavu s realitou, tak nesetkala jste se někdy s něčím takovým, co by vás zarazilo? Mm, ne, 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 ne. Mám dojem, že ten můj rozstyl těch rolí je, je tak, tak velký, široký, ne? že... Vlastně diváci úplně nemají se čeho chytit, samozřejmě, když byly vratní lahve, tak jsem byla dlouho čárkovaná, ale pak se ty role tak střídaly, že vlastně mm, záleží vždycky na tom daném období. Tak samozřejmě teď, když dávám něco na sociální sítě, často dostanu zpětnou vazbu, jestli je to košér, tak se to týká osady, ale jinak jako, že by mě na ulici nebo takhle stotožňovali s nějakou mojí postavou, tak to se mi nestalo. Což jsou národ chalupářů, chatařů, vy jste jedním z těch chalupářů, ale Aha. seriál Osada, která má své druhé pokračování, teď začíná další série. To muselo být hezké natáčení? Bylo. A právě jsme si s holkama říkali, že nám to docela chybí, že toto léto bychom si klidně zase dali pár dní v Osadě. A, a já tehdy, když jsem vlastně s Radkem o tom mluvila, s Radkem Bajgarem, tak jsem. Už byla předem rozhodnutá, že tam chci být, aniž bych ten scénář četla. Pak mě scénář velmi potěšil a pobavil. A i když jsme potom měli, já nevím, asi rok, roka půl pauzu, než jsme začali točit druhou řadu, tak najednou, když jsme přijeli ten první den na plast, tak já jsem vůbec neměla pocit, že nějaká pauza byla. My jsme vlastně navázali tam, kde jsme skončili. A i ta druhá série, to natáčení se neslo přesně v tom příjemném a pro nás pohodovém duchu. Říkám pro nás, protože samozřejmě pro Radka Bajgara to bylo stejně náročné jako předtím. To znamená, když tam jste 12 hodin denně každý den a připravujete každý den, tak je to něco jiného, než když já tam přijedu, já nevím, na, buď na celý den, nebo na pár obrazů, nebo mám mezi obrazy volno, kde já si můžu číst, nebo si jen tak ležet tam na, na dece, tak je to něco jiného. Takže já jsem si to nesmírně užila a Radek asi svým způsobem taky. Pro harce, ale pro režiséra zvlášť děti, zvířata a počasí, to je <hým> asi to nejhorší. Tak co počasí v Nižboru, když jste to točili? Já jsem měla docela štěstí mm. na počasí, ale vím, že jeden den jsem tam přijela a bylo to po nějaké velké bouři a dokonce některé stromy popadaly e, do rybníku, přes cestu, pak jeden byl takový docela nebezpečný, zrovna u Rubalovic <laughs> e, chaty, tak e, tam přijeli hasiči a během toho dne natáčecí o tom museli všechno zlikvidovat. Všechno dobře dopadlo, nikomu se nic nestalo, ale jako za mě se tam nic zásadního nestalo. No a samozřejmě máme tam malou holčičku, mm. tak to byla další zábavná kapitola, protože samozřejmě... E, roční dvou, až dvouleté dítě, těžko přesvědčíte k tomu, aby někde bylo, kde chcete, aby bylo, aby říkalo to, co říkat má, to prostě není možné. Na papíře to zní hezky, ale realita je opravdu jiná. Tak právě jsme měli, mám takovou hezkou vzpomínku, měli jsme takovou společnou scénu, kde ta holčička pobíhá, tak jsme to nějak sjeli a pak jsme to jeli znovu a najednou ta holčička byla úplně někde jinde, ale my jsme museli hrát, že, že ona je tady, tak jsme mluvili na ní. Ten, kdo nebyl v záběru, tak ten je zase schovával, aby já byla potichu. No tak vlastně to byla fakt jako legrace. Mm. Osada jako taková byla reálná, nebo to byla kašírka všechno? A jelikož je to místo soukromé, mm. dokonce v chráněné krajinné oblasti, tak tam byla, majitel tam měl jednu chatičku. A naši architekti postavili ten zbytek. Takže ta původní, si myslím, že je to ta chata, kde žijí s Romnalovi, Martin mm -hmm. Myšička s Páju Beretovou, a ten zbytek byl dostavěn. Hmm, tak pro mnohé diváky a vy detektivy těch filmových míst, tak to možná je. Určitě, ale z z znovu čiporání. podotýkám, že je to chráněná krajina Mávaj. oblast, je to soukromý pozemek, který je oplocen, <laughs> takže bych nedoporučovala Čela. nějaké blízké návštěvy. vydávat. <laughs> No a teď máte v kinech novinku, nový film. Pozvěte nás na něj, protože to je zajímavé. Je, je to film podle scénáře Alice Nellis v režii Tomáše Mašína a to má tajemství. Mm -hmm. A dá se říct, že je to vztahové drama s kriminální zápletkou. Nejenom, že je to kriminální drama, ale zároveň se dotýkáme pro mě docela zásadního tématu, o kterém jsem neměla ani tušení a to je afázie, což je Porucha komunikačního centra a řečového centra v mozku. Často se to děje pacientům po mrtvičce, mm -hmm. kdy se proberou a pokud trpí afází, tak oni nerozumí tomu, co říká okolí, a okolí nerozumí tomu, co říkají oni. Potkali jsme se s pacienty i vlastně s ošetřujícím personálem v Ergoaktivu, který se právě o tyto pacienty stará. Což bylo nesmírně zajímavé e, mluvit s nimi o jejich zkušenostech. E, oni si třeba mysleli, že mluví normálně po probuzení, e, ale vlastně z nich vycházelo třeba jenom jedno slovo, mm -hmm. třeba auto, které říkali neustále dokola. No a vlastně pro ně je strašně důležitá e, okamžitá rehabilitace, to znamená učit se znovu písmena, spojovat e, znova ty mozkové spojení, aby se vlastně dostali vlastně. Rozhodně, mm -hmm. rozhodně. Mm -hmm. Ale tím, že v je se moc neví, hmm. tak uh, mnohdy ani pacienti, ani rodinní příslušníci neví, co s tím mají dělat. Uh, tak právě kolem tady toho se i ten náš film tak jako lehce lehce točí. A já jsem strašně na to pišná kvůli tomu, že uh, po natáčení se vytvořila hit, hit uh, sbírka uh, na tvorbu, na výrobu uh, webové stránky právě hmm. pro afatiky a rodinné příslušníky. Sbírka se naplnila a ten web bude. Tak vlastně mám z toho strašně dobrý pocit, že nejenom mám pocit, že jsme udělali uh, velmi dobrý a napínavý film, ale že máme takový ještě bonus k tomu, uh, který pomůže těm, kteří to potřebují. Jste ráda, když ta vaše práce, která je směs komerční, protože samozřejmě filmy ve jsou komerční záležitost, má nějaký takový přesah, nebo vůbec vaše práce, že můžete někomu pomoct něco tím sdělit, otevřít nějaká zavřená dveře, nějaká tajemství? Rozhodně, ale myslím si, že to je asi tak asi všeobecný princip hmm. té herecké práce, hmm. protože hm, samozřejmě může se to projevit tímto způsobem, jako u němých tajemství, že vznikne webová stránka. Ale mám dojem, že i tak každá postava může někomu něco přinést. byť třeba jednomu člověku, tak i hmm. za to to stojí. Protože někdy ten charakter nebo ta situace, kdy, ve které se postava ocitne, může být pro diváka něčím, něčím objevná, zajímavá nebo že to samé prožívá, prožil. Tak vlastně mám pocit, že se jako neustále dotýkáme někoho, něčím. Jste takový vyrovnaný člověk, poměrně klidný asi. <laughs> Co pro vás byl v životě nejtěžší okamžik nebo nejtěžší období? Yeah, no to... <laughs> <nějaké dilo. laughs> jo, jo, no Pokud nějaké bylo. Jo, určitě. No úplně takhle, takhle z hlavy nevím, ale uh, asi jako takový docela, docela zásadní období pro mě bylo, když jsem se sama vydala do New Yorku, uh, že tam budu dva měsíce, což nebylo úplně ode mě chytrý, jako jet do nejdražšího města na světě. <laughs> Tehdy, ale vlastně jela jsem poprvé, byla jsem někde sama, vlastně přes oceán, daleko od rodiny. Jednou týdně jsme si skypovali a byla jsem tam u kamaráda. A ono najednou být takhle, v takhle jako neosobním městě, já chápu, že třeba někdo jako New York strašně miluje, že tam jede na týden, užije si to, ale jak jsem tam najednou se vynořila na ty dva měsíce, tak na mě padla jako strašná tíseň. A musela jsem si tam hledat ty cestičky a najít místa, kde mě bude dobře. Chodila jsem tam na angličtinu a, a v tom to pro mě bylo jednak jako těžký, tam takhle být, nebýt obklopena jako tolika přáteli a rodinou mm. jako tady, ale vlastně mě to naučilo, jako, že jsem schopná, nebo potvrdilo, že jsem schopná jako fungovat uh, asi za jakýkoliv okolností, že, jsem, že někde ten silný kořen v sobě mám a jasně, někdy to je těžký, ale v tomto směru jsem často optimista a za vším hledám to nejlepší a lepší řešení a především naději. Takže nějak to tak jako v sobě mám. Tak i na ten New York jsem se nakonec zvykla a vlastně to byla skvělá zkušenost. Nezjistila jste, že ten velký svět, opravdu velký svět, že ten Hollywood a tak dále, není pro vás, že tady Čechy, Evropa? No, ale to, já jsem tam nejela kvůli herectví, jasně, já jsem tam jasně. jela jako kvůli sobě hmm. a vlastně jsem si říkala, tak aspoň se naučím pořádně anglicky, protože do té doby jsem tak nějak jako proplouvala tou angličtinou, ale nic mě v hlavě neutkvělo, styděla jsem se mluvit, o akcentu ani nemluvím, takže jsem si říkala, tak já to pojmu tímto, tímto způsobem, ale když už jsem tam byla, tak jsem si říkala, tak aspoň můžu tam někde pracovat, buď zkusíte nějaký casting, jenomže na to potřebujete pracovní povolení. A to tehdy pro mě bylo natolik drahé, že jsem si říkala, kašlu na to a zvládnu tady ty dva měsíce a pak se vrátím zpátky a budu mít neustále nějaký jako polštář, protože práci jsem potom před sebou nějakou neměla, nějakou zásadní, takže jsem se do toho nepouštěla. Ani mě to nějak nechybělo. Nebála jste se, že si třeba vybudete nějakou depresi, nějakou, ne. nějakou hrůzu ne. z toho, ne? Že ne, ne, jedno, ne, člověk ne, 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 já myslím, náma. Že, já nevím, tak ale mně přijde asi, ale tak to mám já, to mluvím jako mm, fakt jako sama mm. za sebe, že pro mě je přirozený jako m, nedělat z věcí drama, ale vždycky z nějaký ty situace vzít to nejlepší a víceméně ne, že se z toho poučit, ale... Mě vždycky zajímá ten proces. Asi jako jsem v tomto smyslu vědec, <laughs> že si to potom zkoumám, otáčím jak Rubikovu kostku a, a vždycky jsem zvědavá, jestli třeba když přijde takováhle podobná situace, jestli už ji zvládnu lépe. A někdy jo, někdy ne. No. Vybíráte si hodně role, hodně uh, scénáře, řešíte, nebo vám spíš jde o tu postavu a pak si říkáte, ono to nějak dopadne. Jak kdy. Mm. Někdy mě osloví samotný režisér, režisérka, se kterými prostě chci a pracovat, tým, ať se děje, ne? co se děje. Někdy je to samozřejmě scénář a potom posléze i ta postava. A někdy, když čtu třeba Scénář, který mě úplně tak jako neoslovuje, ale je tam strašně zajímavá postava, kterou jsem třeba ještě nehrála, kterou jsem uh, nějakým způsobem neskoumala ve svém životě, tak, tak to vezmu a někdy a nikdy ne. Takže ono to, je, ono to fakt jako záleží na různých okolnostech, ale uh, po, každý, po každý mám nějaký svůj feeling, nějakou, nějakou intuici, která uh, mě to jasně řekne už jako na první dobrou. Když už se třeba ozve telefon, ozve se hlas s nabídkou, tak tam už něco ve mně, ve mně sepne. A někdy jdu na sílu a říkám si, ne, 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 já potřebuji pracovat, chci pracovat a to. A pak se vlastně ukáže, že ta intuice měla pravdu. A když jsem tu práci vzala, tak to třeba, třeba nebylo úplně dobré rozhodnutí. Vy herci máte často takovou nálepku, že jste křehké duše, že vlastně to máte jinak než jiné povolání, právě protože jste každý den třeba několikrát něčím jiným. Jak to vnímáte vy? Máte to srovnaný, že vlastně opouštíte tu roli, ať už je to divadlo, televize, film či jiné odvětví, a že vlastně zecháváte to za sebou, nebo si berete práci domů? <laughs> hmm, tak v divadle, když už tu hru hrajou nějakou dobu, tak už je to opravdu potom svlékám kostým, svlékám postavu, nechávám ji tam, kde má být a domů si netahám. Když točím film nebo, nebo seriál a jde především o dramatickou zápletku, o dramatický film, tak tam samozřejmě to není úplně možné, to odhodit na place a jít domů. Takže tam někde pod Prahově ta postava je se mnou neustále, ale velmi si hlídám, aby to nějak jako nezasahovalo do mého soukromého života natolik, aby třeba Filip doma nepotkal Janu, ale nějakou tu postavu. Takže to se nějak, to se nějak hlídám, ale vím, že ta postava je se mnou někde tady jako neustále a víceméně s ní neustále jako komunikuju, že si tak jako hledám jako ty možnosti, protože prostě ten film a to natáčení v hlavě mám a to jen tak nepustím. Ale jakmile se to uzavře, tak s velkým díky takhle vrátím kostým. A... Ale není to tak, že by že bych se hnedka jako z toho uh, nějak jako vrátila, vrátila k sobě. To zase další nějaký další proces, uh, že to potřebuje prostě čas. Díváte se sama na sebe? Uh, dívám, dívám. Ne, že bych se nějak jako úplně ukrutně sledovala, to ne, ale mám projekty, u kterých uh, se třeba v nějakých scénách nejsem jistá, <sík> nebo mám <sík> dojem, že tam chci dát něco, co tam uh, ve scénáři nebylo, nebo jsem nediskutovala s, s režisérem, i to se děje. Tak vlastně mám pocit, nebo mám chuť se na to podívat, jestli to, co jsem tam chtěla dát, jestli tam skutečně je. Ty studijní důvody hmm. v podstatě. E, vy jste u mnoha lidí, a i média vás označují za módní ikonu. <laughs> Občas jdete i přehlídku módní a té modě se věnujete, tak co vám sedí nejvíc osobně jako Janě Plotkový? Ne, bez ohledu na roli. Mm, já on je samozřejmě pohrluný oblečení. E, I materiály. Volím, volím takový, aby mi v nich bylo příjemně. E, a snažím se taky volit materiály, které tady se mnou budou přece jenom nějakou dobu, mm -hmm. aby to nebylo na jedno použití. Takže spíš, spíš takhle nějak se mi ustálily i barvy, že mám ráda <laughs> černou, modrou, mm -hmm. uh, potom takový zemitější, béžový barvy, uh, ale uh, a občas mám taky jako takový barevnější období, jako bylo třeba teď přes léto, kde mám nejen potřebu velkých barev, ale uh, já, já nevím, no, ta, já mám pocit, že ta moda vždycky nějakým způsobem nás vyjadřuje, nebo můžeme to použít jako takovou berličku mm -hmm. k tomu, abychom svým okolí dali jako najevo nějaký svůj základ nebo podstatu osobnosti, protože prostě to tak je, že se, myslím si, že to velmi jako vyplatí, že se, šaty dělají člověka. Mm -hmm. A myslím, že jsem v tom i vychovaná už od pohádek, od dětství, protože tam v jakýkoliv pohádce se král pře, přestrojil za chudáka, tak ho nikdo nepoznal a <laughs> všichni ho brali za chudáka. Takže už od těch pohádek to tak asi nějak mám sugerovaný. Někdo moudrý řekl, že šaty dělají náladu. Vede to taky tak? Jo, někdy to rozhodně Poznáme pomáhá. Poznáme to na vás, že jakou máte náladu, tendenci. Jo, dneska taky. prší, takže. <laughs> ne, jo, ale určitě to pomáhá. Vás velmi často zdobily a zdobí brýle. Někdy výraznější, někdy méně. Dobře, máte doma optika, Filipa Žilku, tak je to trochu povinnost, ale ne, vážně, e Máte to tak, že ty brýle musíte mít, nebo je to modní doplněk? Ne, já nevidím na dálku. Teď mám aha, teda kontaktní aha. čočky, protože právě když jdu do takového pořadu, tak nevím, jak tam jsou světla. A kvůli odležkům, mm -hmm. protože mm -hmm. pak se mi pak diváci vidí jenom brýle a ne oči, takže jsem si vzala kontaktní čočky, ale brýle jsou skutečně jako moje nutnost, protože prostě nevidím na dálku. Takže když chcete hezké, kvalitní brýle, řeknete Filipovi. A... No, já už tom nejsem zase tak jako, taková jako, žádoucí a divoká to vůbec. Myslím, že to období mám za sebou, kdy jsme, kdy mě Filip poškytoval opravdu jako divoký obroučky a teď mám jedny nebo dvojek a více méně teď nosím už třeba dva roky jenom jedny Takže nemáte nějaké zásoby, brýlí, škatulky 20, ne, nemám. 30, 50? Nemám. Ty má Filip v optice. Co vám brýle příjemné? Protože někteří z toho do dnes mají trauma, když se na Gia Urbánková to trochu odbourala, hlavně u žen, že jo, protože se za to mnozí styděli. Ne, vůbec, nemám to jako trauma nebo něco vůbec. A navíc, Kor třeba u Filipa v Optice, se mě líbí, jak oni pracují s klientem a, a skutečně vám najdou brýle tak, aby vás neupozadili, nebo pokud potřebujete být výraznější, hmm. tak naopak vám dodají extravagantnějších kousků. Takže myslím si, že naopak můžete dostat jako, nebo najít brýle, které se stanou vaší součástí a nikdo víceméně nebude vnímat, že ty brýle máte. Ale tak je pravda, že moje mamka nosila brýle a milovala to, milovala designy. Dokonce tehdy si jezdila, myslím si, že buď do Paky nebo do Lázní Bělohrad, asi do Paky, mm -hmm. si nechat barvit skla a že se to tam fakt jako odstupňovávala, měla růžový, modrý. <laughs> Takže už mamka byla asi taková průkopnice Máš partner, s kterým jste dlouho, je to ten chlap do života určitě, který ho jste si přála. Co musí ten muž splňovat, aby vy jste byla šťastná, spokojená? Protože pak jste spokojená v práci, pak jste spokojená hmm. celkově v životě. Na to už se mi těžko odpovídá, protože už uh, jsem s Filipem 12 let, takže já už o tom nepřemýšlím. <laughs> já jenom vím, že s Filipem je dobře a jsem za to ráda. Hmm. Takže se neumíte představit, že byl někdo jiný. Ne, nikdy. v žádném případě. <laughs> Když se vás zeptám, některé vaše kolegyně se kromě herectví a kromě duchovní sféry dali třeba na coaching. A pak zjistíte, jakým smyslu, no, coaching? koučují to, jak mají lidi žít, jak se mají chovat, jak, jaký mají mít vztahy. A pak třeba zjistíte, že to není úplně tak OK u nich. Jaké na to máte názor? Měli by herečky, herci vlastně dělat tohle odvětví? No upřímně mě je to úplně jedno. <laughs> Vlastně na to asi nemám hmm. žádný názor, jestli to někoho baví, jestli někoho baví to poslouchat. Věřím, že asi najdou lidi, který, kterým to pomůže. Moje cesta to není, takže moji podporu asi taky nemají v tomto případě. Tak já, já nevím, mě vlastně všeobecně, mě není úplně nějak jako příjemný někomu radit, hmm. pokud ta, ta rada není vyžádaná. Takže samozřejmě, pokud někdo z blízkých za mnou přijde a s něčím si neví rady a mě něco napadne, nebo mám k tomu, co jako by říct, tak strašně ráda, ale jinak jako všeobecně, jako lidem, jo, tak tu potřebu nemám. Je na Plotková klidě, třeba i za volantem? Jo, to, to <laughs> jsem, jsem, ale samozřejmě jsou situace, kdy, kdy, to nejde. kdy zašpačkuju. No, protože musím říct, že <laughs> na silnicích není příliš bezpečno, ani ve městě, ani, ani normálně. A často, když se podívám, když uh, míjím auto na dálnici, který tak nenápadně tak jako kličkuje, mm -hmm. nebo je není úplně jistý, tak uh, v ruce je mobil. No tak uh, mm -hmm. jestli, jestli máme pocit, že auto je tank, <laughs> který je nerozbitný, a jestli máme pocit, že se nám nic nemůže stát, tak, uh, tak fajno. Ale málo kdy myslíme na to, že můžeme ohrozit i ostatní. No tak mobily, prosím vás, za volantem ne. <laughs> nadáváte tady občas taky, jako každý. No jo, nadávám, <laughs> Padají ty pe peprný slova. Čeho se v životě nejvíc bojíte? Já se radši nebojím. <laughs> ne. Uh, nevím, asi spíš mě nejvíc jako děsí taková ta stupňující se agrese hmm. ve společnosti a nemluvím jenom o fyzické agresivitě, ale i té slovní. Hmm. Hmm. Uh, to mě vlastně, to mě přijde někdy jako skličující. Hmm. No. no. vlastně i za tím volantem se to často projevuje, čím dál víc. A jo, určitě no, no, no určitě, ale hmm. potom, když čtu zprávy, co se kde děje a uh, já nevím, ať se tý, jako týká, jo, teď byly strašná, <laughs> teď bylo strašné množství zpráv kolem znásilnění, přepadení, něco, hmm. někde někdo vytáhl zbraň, si říkám, že Marek, kam jsme se to dostali, a, a tak vlastně to mě, to mě tíží, takže já už potom ty zprávy radši nečtu, protože já to vlastně jako nechci ve svém životě vnímat a strachovat se. Takže utíkáte do lesu a na chalupu a do klidu. A... Jo, jo, tam se můžu tak bát divokýho prasete akorát. <laughs> co vás v nejbližší době ani čeká? Na co se těšíte? Je něco takového, co je před vámi? Mm, no, 6. září začínáme v divadle, máme zahajovací plavbu ne, že já bych plavala, ale je takovou tradicí, že divadlo na Zábradlí přeplavává vltavu. A potom máme, děláme s Kubou Žáčkem takový podcast přímo v divadle, abychom představili celou sezónu, co nás v divadle čeká. Takže se rozjede ta divadelní sezóna a potom se opět i rozjede naše hraní. Máme takový speciální projekt s Romanem Zachem, Kateřinou jezkou. Andreou Královou, Maxem Najbrtem a Honzou Matáskem děláme takové malé představení, víceméně scénické čtení o vlastně mm -hmm. Kálalové. Mm -hmm. Takže postupně s ní taky začneme zase hrát v ateliéru 22 a, a, nebo nás čekají i nějaké štace mimo Prahu. Tak na to se taky moc těším, protože pro mě to je takový jako srdeční, srdeční, projekt, velmi, velmi silný o neuvěřitelné ženě. Když se ještě vrátím k zábradlí, tak to je přece legendární scéna, že jo, kterou prošla řada velkých jmén, a mimochodem i Václav Havel tam působil, a řada dalších, Takže když do toho divadla přijdete, máte ten respekt a vnímáte to, co se v těch zdech odehrávalo? Je to malinké divadýlko? Určitě je to, tam, je, to tam, je to tam cítit a nejde to, nejde to pominout, tak někde to tam zadu mám, ale uh, nemám to tak, že bych přicházela každý den do zá, na jasný. zábrdlí a kladěla se to rozhodně ne, ale je to místo, který má hezkou atmosféru, je na skvělém místě a já jsem vlastně ráda, když máme plné hlediště, což se děje a diváci tam jsou s náma a já jsem vlastně s, ním v tom blí, s nimi v tom blízkém kontaktu a samozřejmě je mi že tam Václav Havel začínal nejenom jako technik, ale později i jako dramaturka, autor her. Protože netoužíte po velikých scénách, velikánských jevištích, Národní vynohrady a další. Ne, netoužím. A myslím si, že na to nemám ani jako vybavení, co se týká hlasu, že bych to, že bych to byla schopná umluvit. Někdy i to zábradlí, i tam jsem potichu. <laughs> No tak my vám přejeme, ať nejste potichu, ať vám všechno vychází, co vám daří. Jste Děkuji vám. Hlavně zdravá, šťastná, spokojená, protože to je důležitý a samý krásný role. A děkujeme, že jste přišla. Děkuji vám za pozvání. To byl náš dnešní host, Jana Plotková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.